sobě. Ale se myslela, že má dát zpátky. A to je moc prudké. Aby tebe nezežral. Míko, pan nebo oni? Oni. Pozor! Co je? Karta! Kurva už! Yeah.
To už byl minulý týden. Ale tady to bylo překonalo. To bylo 3-0, jo? A teďka, vole, nevíš, jak jo. Tak kde to až posunul? Jak hluboko se bojí, tak za to může on, no.
A ne, no, už tam může lehnout. No a i ten, he? A ten dá to jako. Je poločas. Sed na něho. Já jsem ti to říkal, ale. Thank you.
Teda.
Uri, gandola! Thank you.
Thank you.
A...